uvádí. Hned na začátku bych vám je rád představil. V červeném pavka a ta buclatá krasavice, to je Andula. Chcete-li od té buclaté krasavice výkon, musíte jí trošku prošlápnout záda. Pánové, a potlesky o přistržení plachty, potlesk! A tady Mílovo lehké nakouknutí pod sukně, má to tam, ale koukejme, je to v bukvičkách. Nazdar, kapitáne! Ahoj! Jedna vrtule vepředu. Jedna vrtulka tady v kabině. Tak on je to nakonec třímotorák, tamhle je taky jedna. Na první pohled byste řekli stará kraxna, ale podívejte, co to má čudlíků. Pavko, no. Dobrý, je to v kabině, vejdeš se tam. No, tak jako tady, tamhle mi tady překáží, ale to potom dám pryč, to vyhodím do okýnka tu sám. Jo, to vohnutý máš na mysli. Tohle to vohnutý, no, takový, já nevím, kdo to skrutil, tady měl někdo jakou sílu. Strach? Strach, to skrutil. Strach má velkou sílu. To je můj, čer tohle to ví. To zpytlíkovo všechno, to je starý buseráš tohle. A každou stranu třikrát. Zabrzdím si, ne? Zabrzdím si. Tak, úkony pozapně. Tady, tam. Ještě požární systém potřebuje. Jo, to je potřeba. Dynamo, baterie. Tak, zaplavuj. Ještě výhledu. Tak, zapínáme AZT start, magneta. A já budu roztáčet, nebo ty budeš roztáčet, jo? Ještě. Roztáčet. Vrtule, volno! Volno! Volno, Hitler, jdem! Hop! Ani uvno. A tady máme jednu hádanku, je to let pro trle nebo pro kuřáky. Kdo musí, že nástroj na své paži? Bude výsadek, jo, až nazvoním, tak řídíme. Pane
navírají a rovnou to zasyčelo. Máme! Už taky!